Za sebou golově na prázdno, po druhý za sebou 0-4, ale oproti Boleslavi výrazně zlepšený výkon, hodně šancí, ale nespadlo to tam, čím to je? Tak jak říkáš, kromě té Boleslavy je určitě zlepšený výkon, ale první třetina byla špatná z naší strany, to nás Plzeň jasně přehrála, od druhé třetiny se to zlepšilo, ale chybí nám tam něco k tomu, aby tam ten gol spadnul. No, to v podstatě začalo už v Litvínově, tam v podstatě jeden gol v základní hrací době, jeden gol se Třincem, teďko dvakrát golově na prázdno. Kde je ta lehkost z těch úvodních zápasů v sezóně, kdy jsme tam dávali v pohodě 4-5 branek za zápas? Tak samozřejmě ta lehkost vychází z tvrdý práce a my se z toho musíme poučit a zítra od tréninku zase do toho jít naplno a ta lehkost přijde, ale musím se to odrazit nějakého špinavého gólu a slaku do brány, z ničeho jiného to zase nepřijde. No. Vztahnu to asi i k tobě osobně, protože ty jsi měl super přípravu, měl jsi tam hodně gólů, ať už to bylo opravdu na turnaji, nebo i v těch ostatních zápasech. A teďko v té sezóně, byť seš třeba i na přesilovce a do těch šancí se dostáváš, tak to tam ne spadnout. Co se děje? Tak nevím, nic se neděje. Samozřejmě příprava vyšla, sezóna je úplně zase něco jiného a pracuji na tom v tréninku a snažím se zlepšovat každý zápas a věřím, že to protrhnu. Dá se říct proti Plzni, že to pro tebe byl nějakým způsobem speciální zápas, přece jenom zažil jsi tam jedny ze svých opravdu jako nejlepších sezon, tak vnímal jsi to, když jsi hrál dneska? Tak už to samozřejmě vnímám míň, už jsem si tím prošel minulý roky, ale samozřejmě ten zvláštní pocit tam asi bude vždycky, když proti Plzni budu nastupovat a myslím si, že to už se asi nezmění. No.